Měly by děti ve věku 1 až 3 roky střídat během činnosti ruce? Ptá se Simonka. Ano, měly by střídat činnosti i ruce, teda během činnosti, jakékoliv činnosti. Je vedeme ke střídání rukou a klidně cíleně. Pojď, pravá ruka je už unavená, zkusíme, zatížíme teď nebo zaměstnáme levou. Pojď, jestli pak to ta levá taky dokáže. Jo, vyloženě zase motivovat, protože do jednoho roku rozhodně nepoznáte, zda je dítě levák nebo pravák. A teprve po prvním roce se to začne pomalinku vyhraňovat. A takové jistější to bude až kolem toho třetího roku. Do té doby je dobře, když budou zapojovány obou straně. A když cokoliv třeba dáte pastelku, dejte jim to před střed. Nedávejte pastelku doleva nebo doprava, ale do středu. Stejně tak lžičku, vidličku, všechno do prostřed, ať si to vezme tou rukou, kterou chce. Počítejte také s tím, že vy jste jim velkým vzorem a že oni, když se na vás dívají a vy vezmete svou, to je moje pravá, vaše levá, tak ono naproti vezme tou rukou opačnou zrcadlově. Takže i vy si radši dávejte do středu, počkejte, až si ono nejdříve vezme lžičku nebo napije se z hrníčku a potom teprve vy. Zkuste na to myslet, samozřejmě vždycky se to nepodaří. Takže to je odpověď Simonce.